okej, takže čau lidi, já vás tam u mého dalšího dál. Dneska si zareaguju na video Vánoční speciál Minecraft světa servery. Už tady mám trošku rozkoukáno, je to z toho důvodu, že já jsem do 9 minut byl vlastně na svém světě Handys a vlastně jsem tam jenom chodil a nic jsem nedělal. Tady teď jsou servery a na to si chci zareagovat, takže jdeme na to. Ty jo, kde může být? A počkej, co to slyším? Něco tady slyším. Něco tady slyším. To asi bude. Ne, on to se bude. Že se mu nechtěl čekat, až začnu nahrávat a že to začal hrát ty svoje Skywarsy, nebo co to je. Že to začal hrát ty svoje Skywarsy. Nebo co to je za. No tak na něj asi počkej. No jo, to ještě možná bylo v době, když jsem chtěl dát 500 vin, teda 1000 vinů, ale nakonec jsem to snížil na 500 a už konečně mám. Yes. Tak. No. Tak nic. Tam byl ten zvuk, jak jsem umřel ve Vojdu. No, takže okay. Skválně, jo. Co se teďka stalo? Nazdar! Musel jsem si přepnout účet. Lemplokit.cz. Ano, tady můžete vidět můj účet. Lemplokit.cz. Ale prostě, na tohle to účet nemám. Tohle to bylo, ještě s jménem. To je účet já a jméno. Vlastně jsme si udělali účet Lemplokit.cz. A musel jsem ani nevím, proč to bylo Lemplokit.cz. Jenom já napíšu jméno, že proč jsme to vlastně pojmenovali Lemplokit.cz. Já nevím, jestli to ještě jméno bude pamatovat, možná už ani ne, ale tenhle ten účet jsme se vytvořili spolu. Už ani nevím proč, to je takové, proč se to tak jmenuje. A nic, já možná po této videu napíšu jménu, že proč se to tak jmenuje, protože dost mě to zajímá, že proč zrovna se to tak jmenuje. Na tom účtu, na kterým jsem hrál. Jinak tohleto video bude hodně prostříhaný, protože má to 32 minut a já na počítači nemůžu natáčet tak moc dlouho, z toho důvodu, že by se mi to vydávalo, já nevím. 26 minuté video se nahrává 11 hodin, tak si představte 30 minut, jo, tak to jako to fakt už ani náhodou, takže to bude hodně prostříhaný, tady to video. Permaban, takže permaban, jsem byl nějak permanentně zabanován, takže... Nějak permanentně zabanován, já ani nevím jak asi. Ani to vůbec nevadí, vždyť. To bez nevadí. Tak tady počkat, takhle. Takže vlastně takhle tady dole, no. Vidíte, tady kde teďko, počkat. Takže tam teďko, kde mám oči, tak vidíte. Oči, tam kde mám pro oči, no. Mě to úplně štve. Hele, rychle na lobby 2. Ne, na lobby 1, ne. Lobby 2. A rychle. Proč jsme se v party? Protože to je hrozný. A proč jsem sakra Steve? A proč jsem sakra Steve? Dobře, Steve. Už je to v pohodě. A dej jsem furt Steve. A proč ty nohy? What the fuck? A proč ten mazlíček? Dobrý, já jsem říkal mazlíček, protože tou Melonovi jsem říkal mazlíček a on to je taky přetexturovaný Steve, tak já jsem ho viděl na tom počítači, že jo, za mnou, tak takhle, tak jsem viděl, že je malý, že to je malý Steve, takže proč je mazlíček, že jo, Steve, já jsem prostě říkal mazlíček tomu. No tak dobře, tady se vidím jako Steve, já se tady vidím jako nevím, no prostě berte jako, tady že jsem, jako tady se vidím jako nevím. Jo, říkal jsem, že tam někdo lítá hacker. No, vlastně prezentace. V té době tam ani nebyl jako report lomeno ser, že bych třeba reportl hackera, takže když jsem viděl hackera, nechal jsem ho vej, protože jsem neměl co s tím dělat. Já jsem našel stránku na CubeCraftu, kde jsem mohl reportovat ty hackery. Jenomže když jsem se tam chtěl zaregistrovat, tak mi to psalo, že nesprávný e-mail nebo heslo, takže já jsem to zkoušel několikrát, zkoušel se tam dávat, já jsem měl 3 účty, které jsem tam chtěl dát, které byly moje a ani jeden mi nefungoval a jako heslo jsem měl správný, protože já si že na to hesla pamatuju. Takže nevím, proč mi to nefungovalo, protože mi to psalo, že to je nesprávný, takže bohužel. A teď už tam je konečně lomeno sr a myslím si, že už i takhle díky mně dostal jeden hacker ban a díky mně a Vítkovi jsme dostali další 2 hackři ban. A možná já jsem takhle celkem zabanoval 4 hackery už možná. Takhle. Ty dárečky? Já jsem na počítači zároveň na mobilu. Lidi, no. Napište mi. Jo, jinak víte tady do... Že... Divadlos. No, Divadlos, no tak jako. Neskopíroval jsem ho. Já jsem si... Jinak lidi, pokud mě slyšíte nějak jinak, tak ano, používám nový mikrofon. Tam ten starý, furt ho tady mám ho z webkamery, která nefunguje. Funguje jenom pouze mikrofon, což nevím, jak je možný, když je celá rozbitá, tak nevím, jak to funguje, protože funguje mikrofon. Mám nový mikrofon ze sluchátek, takže vlastně i sluchátka, takže i ten jako zvuk zní jinak, ale prostě, takže pokud mě slyšíte trošku jinak,
tak a uslyším to, že to bude lepší, tak možná i začnu používat, možná to bude i lepší, když to jako, nevím, jestli se na to zvyknu, ale dobře. Šlo, že jestli by to šlo, no. Ale by to, ono to, až ono to asi nepůjde, protože, nebo, já si myslím, že to nepůjde, on mi najednou poslal odkaz, takže takhle. Aha, takže to najednou. Já bych musím sprintovat. Půjdeme takhle. A stejně se narazil. Ostatní už si seber ty, já jsem seber očitež, tak ty si seber, tak ty si to seber, to tam ten zbytek. Víš co, seber si ho, já už to jen nechci hledat. No možná, až ukončím to video, tak možná. Možná ještě půjdu, protože já teďka nemám co dělat, takže... Já fakt jsem v té době neměl co dělat, nemám, takže jsem to možná šel hledat, ale si pamatuju, že jsem to v té době ani nehledal, prostě mi to bylo jedno, prostě. Já ani nevím, co jsem dělal v té době, když jsem prostě... říkal jsem, když nemám co dělat, tak ani nevím, co jsem dělal, když jsem na to... Já si pamatuju, že jsem fakt ale neměl co dělat, tak já fakt nevím, prostě. Prostě to, jenom jsem mám tady chtěl ukázat takový menší hunt. Takový menší hunt, no. Menší. A to další a, no, a abych se nemusel znovu připínat účet, tak půjdeme do Hive a chtěl bych tam jít na... Ok, takže určitě tam ještě byl Snowman Survival, teďko co jsem už točil. To bude oblíbená nejhra. To zase trvalo, já jsem pět... No, prostě to trvá s tím heslem a s tím... Jo, to trvá, no. Takže takhle, no. A jdeme. Uh-huh. Jdeme se teda připojit. Počkat, kde jsem? Já se vůbec nevidím. Já jsem se ztratil. Takže jdeme na The Hive. Teda ještě ne, ještě teda jedna věc. Je tady nová Snowman Survival, počkejte. Aha, to je tam možná půjdu. Ježiš, já půjdu tak rychle. Lentil.cz. Začínu, že jsem se pozval jako sám se. Já jsem lentilky. You can't invite yourself. Jo, ty jo. A ne, p invite moon. Ne, jež mon. Já už jsem jak Joží, ty vole. Moon is my city. Ne, suty. Cz. Ježmarja. Dobře, tak potržítko. Dobře, tak tam bude potržítko. Ježmarja, jsem neuměl napsat jedno jméno. No konečně. A já to nebudu psát na tom sekacím mobilu, ale dám to takhle přes hvězdici. No. Konečně. Já jsem chtěl pozvat, když jsem napsal nejdřív lentilky, že jo. Tady máte vlastně takhle Snowman Survival, kde jsem já. Vidím. Jsem hned vedle. Tady. Jo. A kdo, hele, jestli to budu já na mobilu, tak nevím, jak budu hantit, to chci dět. Možná ani tak nakazím sebe a jestli nevíte, o čem je Snowman Survival. Nakazím ostatní možná. Je to o tom, že teďkon, tahleta, tady bude sněhová, který já bude určit, kdo bude Snowman. A vlastně vy, a když to nezvolí vás, tak musíte utíkat. Aha, to super není. Dobře, aha. A jsem to teďkon já, jako na počítači. A vy, musíte teďkon utíkat. A já teďkon vidím, že musím čekat a už se můžu hejbat, akorát já teďkon budu chlupu af, protože to bylo víc seranda, tak vám to ukážu. Aby to bylo tady, víc seranda. A jo, já mám enchantovanou, tu, vlastně tady, já se tady ukážu, nebudu to ukážu. Já se tady ukážu. Tady vlastně mám takhle tadyto, kterou můžu hodit a když vlastně takhle trefím někoho, tyjo. Tak je potom snowmanem. Vlastně. To jsou ty party, které teďkon to nejsou. Vlastně tady jsou ještě takový bonusy. Který když se berete, jsou tady i když se znamená, že když tady stejně, to tak to prostě, buď ho to vyhodí, anebo ho to odpálí, to nic neudělal se mnou, já mu tomhle reálně je survival a já jsem si ho, vidíte, snowman will explode when in one minute, jak to že teďko tam je melt, to je taková věc. Že to položí já jsem reálně toho týka nesejmul, ale na origami. Když se podíváme nahoru, tak tady okay. Vidím, nejsme si ty, až má high plus rang, vidím tam to plusko do sníky. No do prostě sníky? High plus rang, ale to jo, už to tu nemám možná a nebudeme mít, sníky, nebudeme, protože to je účet. Nebudeme, ne? S někým ještě, to je vlastně společný účet. Zase, jsem to všechno dělal, já. Ne, okej. Pana Divadose, se snažíš pozvat, tak kaž. Plastic lentilky. What's wrong? A vlastně přidali na Murder Mystery, přidali novou minihru. Murder Mystery, to je Murder Mystery. Přidali novou minihru, ale přidali... Nebo Murder, nebo jak se to čte.
A role je... šance, percent. Tam nahoře máte procenta a teď to už je úplně jiný. Vlastně, a potom ještě přidali office park, to je jenom asi jenom teďkon, ale myslím si, že jo. Teprve 46 level na normální hůře. Ty už tam mám asi level 80 nebo kolik. Já bych prostě chci být na tom počítači, nevím. No, tady vyvá to krutně. Tak já jsem jenom na počítači, jsem taky jenom. No nic, no. Je to prostě opravdu hezký. Mně se to líbí, že můžete i do těch barátů. Teď tam je taky ta mapa, protože to na nějakých nemůžete, ale jsou tady stánky normálně. A to je hezký, a tady má takové kávu, nebo co to je, prostě něco za jeden coin, což je super, protože dřív to všechno bylo za 5 coinů, no. Je? A v té době tam ještě ani nebyl SO hotel, myslím. Tady vlastně, abyste dostali speedku. Ale prostě vaše shader má tady brá hezky, ty shadery už nemám bohužel, protože přestaly fungovat před nějaká nová verze, nevím, jaká to byla přesně verze a už mi nefungovaly. Já to nikoho nezabil, hop. Bum. To se tak laguje. Tak já omlouvám se, mě se to seká, nevím proč. Tak protože 3 roky starý mobil, v té době to bylo... Můj kojník, v té době to byl ale ještě jeden rok, hop. Když jsem ho měl, já jsem ho měl jeden rok v tom videu a to už se to už tam to se sekalo. Teď už mám 3 roky a seká se to ještě víc. Jak to pekuje. Tyjo. Jo, co to mělo být? Jo, co to sakra je? Prostě murderovat. Já už musím jí murderovat. Tak já se a budu vám komentovat, no. To, jo? Už tak, já samozřejmě, tak počkat, tak jdeme. Když tak ti to když klikání, tak přijdu navštívit a když tak dám... Já si myslím, ale že teď jak mám tenhle nový mikrofon, takže tímhle tím by možná ani nemuseli být slyšet kliky, no možná ano, ale to je jedno. Zkusím s tím natáčet a schválně jak to půjde. Nevím, ale prostě já jsem řekl, že už nemám sluchátka, teď jenom takový jiný, protože ty sluchátka jsou hodně uzavřený, takže moc neslyším okolo sebe, slyším hlavně sebe a to, co jde z počítače jako zvuk, že do sluchátek, takže to je docela takový, nejsem prostě na to, že ho zvyklý, no to je jasný, ale detektiv to. Jí se to tak seklo, že ona zastřelila nevinného. Co? Jak už se zastřelila nevinného? Nazar. No. Co by dál? Ne, já jsem jí netrefil. Netrefil jsem. Ahoj. Já máš trefil jsem jí. Sheriff has arrived. Tady jsem někde já, že jo, tady? Nicméně nazar, koukejte. Já vám ukážu, že jsem murder, abyste věřili. Tyhle, vůbec jsem neklikal a vůbec jsem neklikal a vůbec se a vůbec se nezabíjeli lidi. Jo, vůbec jsem neklikal a nemizeli lidi. Vůbec. Ty jo, tak dobrý, že tyjo, normálně nikdo mi to nevěří, že jsem. Jinak by mi to nikdo nevěřil. Nikdo by mi nevěřil, že jsem vrah, protože musel jsem dokázat. Tak já klikám, umře člověk, tak asi co? Tak. Umřeš! A proč? Protože nevím, to nemůžu takhle, tyjo, udělat. Ne, takhle to nebude. Ne. No. Půjdu sem za roh? Co? Dobře. Takže, kdo může být vrah? Tam přijde vrah. On tam přijde vrah. A ona už prostě na něj, ona prostě na něj míří, to není normální. Vrtn. Co to má být? Vy to nedává žádný smysl tohle vůbec. Tam řekl tretem a bum. Počkat, já jsem reálně vyhrál a zároveň... Já jsem vyhrál a zároveň prohrál. Počkej, takže já jsem vlastně vyhrál a zároveň prohrál. No, to jsem teďka nám řekl. Jo, tohle to znám, tohle to hodně dobře znám, jo. Tohle to jsem teďka, to jsem hrál před pár dny s Vítkem, protože to více chtěl vidět, co to je. Mě to prostě nebaví, to je o ničem, já se celkem neumím ani na počítači, takže tohle je hodně těžký, no. A tak, fáze, no. Potom je zase fight. Teďka budeme zase fighting fáze. Ta vizor bude brzy jednout. Ne, kde je ten? Jo, aha, kde? A jednu minutu kde je ovládač? Fighting. Sakra, tady je. Tak. Najdělo to zvukový to efekt! Co to sakra bylo? To co je za zvukový efekt? To je mega. Odkud to je sakra? Odkud to je ten zvukový efekt? Já nevím. To je to od někud z Minecraftu si myslím, ale vůbec nevím odkud tohle to sakra je. Super mega zvukový efekty. A vůbec nevím odkud to je, myslím si, že to je z Minecraftu, nejsem si jistý. Nevím. Ani, jo, já se neumím trefit, no, tak, ale tak jako ani, jo. Tak ani na počítači. Ani na počítači, takže... No jo, takže, já umím s mečem hlavně. Ano,
Ano, na blízko, PPčko. No nic, je to prostě o tejto, jak můžete vidět, tak my už můžeme až sem, víte, protože už jsme to prostě hodně, víte? Ale to je hodně zajímavý tohleto, to je mi nehraje hodně zajímavá, ale mě to prostě nebaví kvůli tomu. Já jsem úplně zapomněl, že oni vlastně po mně aj tak můžou furt házet. Prej, já jsem, jak jsem mohl zapomenout, že po mně i tak můžou furt házet, tak. To je jasný. Oni už nemají nic, ale teď kon, když dáme tohle tu poslední, Ježišmarja. Tak vyhrává. Tak oni už nemají nic, ještě mají dva bloky, ale tam dole v té lani už to není jedno. Tak no, to, ale teď vyhráme, ne? Bum! Kul Viktory. Co to je kul Viktory? To je něco jako na tom. Yeah. Něco jako na tom Survival Games. Jo. Jo, tam je Sweet Victory, myslím. Já už to nehraju, já fakt nevím, já hraju hlavně nějaký v Craftu. No, tři lidi jsem to je jako si myslím, tam je. A nic, by to pro dnešek asi mohlo stačit. Zítra nevydám žádný video, možná. No, jako 24.12. si myslím, že taky nevydám. Jako to ten taky nevydám 24.12. Vánoce. Ne, ne, já si to prostě chci užít. Dobrý svátky, dobrý koláče a všechno takovýhle. Koláče, jaká pole, dobře, prostě do tebe. A všechno, ať máte superový přes Vánoce, já se s váma loučím a čau! Čau. Čas, čas! OK, takže tohle to asi pro dnešní video taky bude všechno. No, pokud se vám teda toto video líbilo, tak nezapomeňte zanechat like, odběr, komentář. Já si myslím, že kdybych měl toto video nějak ohodnotit, tak asi takže prostě normální video, no, prostě od někoho, který udělal 30 minut speciál a v tom 30-minutovém videu neudělal reálně nic, jenom si zahrál pár her Murder Mystery, jednu hru Snowman Survival a tam ten Snow Wars, nebo jak se jmenovalo. A nic, dejte like, odběr komentář a čus!